ta druhá věc, kterou jsem tady vlastně chtěl ukázat, je situace, kterou můžete využít, pokud zadáváte nějaký data z formuláře. Ukážu zase, co se může stát. Mám jednoduchý formulář, mám nějaký e-mail, jméno, příjmení. Odešlu formulář a ve chvíli, kdy ho odešlu, tak se mi vlastně tady v druhé tabulce, tohle je starý záznam, tak se mi vlastně automaticky vytvoří nějaký související záznam. Jo? Záznam vznikl tady, ale na základě automatizace, kterou se jmenuje uložit do druhé tabulky, tak jsem vlastně vzal data a propojil jsem je někam jinam. Tohle to může být poměrně praktický v situacích, kdy zadáváte nějaký data nebo vstupují nějaký data do Airtable a je na základě nich potřeba udělat několik různých akcí. Já pokud vezmu třeba příklad nějaký vlastního informačního systému, tak tam mám projekty. Pokud zadám nějaký nový projekt, často potřebuju vytvořit záznam v tabulce, kde si potom eviduju, že bych třeba měl něco vyfakturovat. Pokud je tenhle ten projekt zároveň automatizace, tak chci vlastně přidat záznam ještě do další tabulky a vytvořit si tam vlastně nějakou položku, která mi říká, tady by si měl evidovat, od kdy do kdy má tenhle ten projekt nastavenou správu té automatizace. To jsou věci, které vlastně asi jako nezaberou tolik času. Možná si jako řeknete, že tohle to neušetří jako hodiny času. Na druhou stranu dělají něco, co je pro mě možná podstatnější. A to je to, že jsme lidi, a takovýhle drobnosti okolo systému často zapomínáme dělat. Jo. Věřím tomu, že těch pár nás, co tady sedíme, tak jsme ještě jako v tomhle tom systematičtější, ale prostě naučit každýho, aby když zadá záznam do jedné tabulky, tak ho zároveň zadal do druhé, je často jako nadlidský výkon. A pokud se tyhle aktivity nestanou, tak se prostě stane nějaký průšvih, buď se na něco zapomene a podobně. A pokud se stanou, tak naopak, ať už je to nějaký proces nebo součást služby, může ten výstup být podstatně lepší, než kdyby se vlastně celý řídil automaticky. Navíc tam je vlastně poměrně velká nebo poměrně snížený riziko nějaký lidský chyby, no, což je věc, kterou vlastně se asi jako nedá úplně dostatečně docenit, protože většinou chyby, které v takové systémech vznikají, tak děláme my a ne ty stroje.